Milí diváci, máme tu další díl sondy a s ním i přehled toho, co zbylo z naší milované kultury. Dneska jsme si pro vás připravili reportáž z umělecké instalace v Hradci Králové, zábavu na příští týden s festivalem německy mluvených filmů i nové hudební tipy od členů CzechMek týmu. Tak pojďme na to! Video art Ester Geislerové Odložená osobnost představuje výpověď tří umělkyň. Autorka pečlivě zeditovala úryvky rozhovorů s danými umělkyněmi, oddělila video od zvuku a propůjčila svoje tělo těmto třem ženám, které jsou jí vzorem. Zároveň si přivlastňuje jejich hlas, jazyky a slova. Tato forma lipsingu, tedy synchronizace rtů, v nás evokuje pocit společného ženského hlasu. Instalace je k vidění v Galerii moderního umění v Hradci Králové, a to přes výlohu galerie rovnou do ulice. Zvuk k instalaci si pak pustíte přes vlastní smartphone. A jak to tam přesně vypadá? To zjistíte v následující reportáži. Ahoj, zdravím CzechMek. Nacházíme se v Hradci Králové na Velkém náměstí u Galerie moderního umění a jdeme se podívat na výstavu vizuální umělkyně a herečky Ester Geislerové s názvem Odložená osobnost. Můžete ji tady vidět od 2. února do 2. dubna, vždycky ve všední den od 15 hodin do 20. Na facebookových stránkách Centra uměleckých aktivit Hradec Králové si můžeme přečíst popis tohoto eventu. Ester Geislerová vytvořila takový video art za pomocí videa sebe samé, svého těla, a své rty se synchronizovala pomocí techniky lipsync s nahrávkami tří umělkyň. Má to vyjadřovat společný ženský hlas a zamýšlí se v těch výpovědích nad existenciálními banalitami v ženském životě. Mně to přijde ohromně zajímavé. A všem, kdo jste z Hradce nebo budete mít cestu kolem, doporučuji tuto výstavu navštívit. Tak to nevzdávejte, zvlášť v téhle těžké době. A držte se. Ahoj. Festival německy mluvených filmů Das Filmfest otvírá už od roku 2006 vždy v říjnu filmovou festivalovou sezónu. Pravidelně přináší výběr těch nejaktuálnějších snímků z Německa, Rakouska a Švýcarska. Das Filmfest představuje českému diváku snímky, které by jinak cestu do zdejších kin hledali asi těžko. Festival zároveň nabízí inspirativní setkání publika se zástupci evropské kinematografie. Protože se však akce nemohla v loňském roce konat a do dalšího ročníku je ještě daleko, rozhodli se organizátoři připravit mimořádnou online edici festivalu. Od 8. do 14. února se tak mohou filmoví fanoušci těšit na 6 hraných a jeden dokumentární film z aktuální filmové produkce. U každého filmu navíc nabízí pro prvních 100 diváků shlédnutí zdarma. Snímky budou promítány prostřednictvím platformy DaFilms, tak si akci nenechte ujít. Of 1989, thousands of East Germans arrived in their Trabants and scaled the walls of what was then the West German embassy. Vulture je pražská tříčlenná kapela, která kombinuje rock s prvky jiných žánrů. Johnny Majestic, Dave Janey a Daniel Čech loni vydali úspěšné album A Depository State of Pain. No a naše redaktorka Adéla Pavelková s nimi vedla rozhovor, který dneska vychází na webu CzechMek. Fotky k němu dělal Matěj Racek, tak si ho rozhodně utíkejte přečíst. Oh, in the sunshine. Tonight.
Nový podcast Tři kurátorky je talk show kurátorek a kamarádek Kristýny, Alžběty a Diany. Ty představují pomocí faktů i příběhů z praxe důležitá věcná i teoretická témata současného umění. Kreativní uskupení Tři kurátorky se zaměřuje na interpretaci současného umění široké veřejnosti různými formami. Přesvědčte se s nimi, že současné umění nejsou jen nesmyslné objekty v galerii. Je to i mnohem víc, co si zaslouží vaši pozornost. Podcast vychází pod záštitou kulturního portálu Go Out. Ahoj, my vás vítáme u našeho nového podcastu. Jsme Tři kurátorky, já se jmenuji Kristýna, dále tady se mnou sedí Diana. Ahoj. A Alžběta. Ahoj. Já bych vám nejdřív řekla, kdo vlastně vůbec jsme. Jsme teda tři kurátorky, to budete tady slychat hodně často. Seznámili jsme se během studia kurátorských studií a ta naše spolupráce začala především během jednoho velkého výstavního projektu, který jsme dělali právě v rámci studia. Tam se začalo budovat hodně i naše přátelství a v dubnu 2019 jsme založili platformu Tři kurátorky. Situaci, kdy umělci a umělkyně přišli o možnost vystavovat v galeriích, převzali na sebe další důležitou roli umění, kterou je služba. Organizátoři akce Gift Shop se proto rozhodli z galerie AMU vyextrahovat výdejní okénko a po dobu výstavy v něm nabízet semestrální práci studentek a studentů Centra audiovizuálních studií na FAMU. Najít tam můžeme třeba sošky, styly nebo keramické instalace. Výdejní okénko v galerii AMU má několik funkcí. Komentuje vztah umění a jeho reprezentace, je sociálním aktem komunitního charakteru, prodejnou s upomínkovými předměty, vstupenkou na projekce a také podpůrnou sbírkou. Organizátoři vyjadřují touto akcí svůj nesouhlas s rozhodnutím polské vlády zakázat v zemi potraty. A tak výtěžek Gift Shopu pošlou na účet organizace Čioča Češia. S dodržením předepsaných rozestupů a na čerstvém vzduchu tak budeme moci pomoct a zároveň shlédnout klauzuru CASu. Akce se koná od 9. do 14. února, tak ji nezapomeňte navštívit. Další díl sondy je u konce. Pokud jste spokojeni s tvorbou, kterou vám Čekmek přináší, můžete nás podpořit na Patreonu na adrese patreon.com/Čekmek nebo jednorázovým darem prostřednictvím našich webových stránek. Za jakoukoliv finanční podporu budeme velice rádi a pomůže nám při cestě k tvorbě dalšího kvalitního obsahu a sondování hlubin české kultury. Nezapomínejte, že nám můžete psát své náměty na obsah do sondy na mail sonda@checkmag.cz. To už je pro dnešek opravdu všechno, tak se mějte fanfárově a vidíme se zase příští neděli.